To jsme tady slyšeli nějaký ťukání, nebo aspoň já jsem to slyšel, tak jsme trošku znejistili, protože přece jenom si tady furt zahráváme v úvozovkách s nějakou magií. Takže doufám, že to bylo zvenku. Nebo co to bylo, to jsem tady kutálý míček, David do něho kopal. Tam jelo auto. Jo, každopádně. Co? Má to tady svou atmosféru. Paní Kateřino, jestli jste ještě tady dokážete pohnout s tou teplotou, jako už několikrát, ať víme, jestli tady jste ještě nebo ne. Takový ťukání, ale ano. Takový zvláštní, protože tam ukáž poprvé, tak to zněvé kroky. Jo. A teď jsem slyšel šustění tady přímo přede mnou. Nemůže tady někdo být dole. Kdyby se někdo šel, tak si musí svítit baterku, tady vidíš úplně hodno. To jo. My jsme viděli tady zvětší, tam to bylo přímo do dvora, kudy my jsme lezli. Jo. To by tady jsme se vidět. Doufám, že to bude slyšet na té kameře. Tady přímo přede mnou je okno. Doufám, že to tam bude slyšet. Já jsem slyšel nějaký šustění. To se bylo vždy. Nebyl, to bylo fakt přímo přede mnou. I chvilku ticho. Slyšel jsi to? Zase. Jo. To jde z vrchu. To jde z vrchu. Teoreticky to může být netopíři nebo ale když se tam byli, jak tam nic nebylo. Co tam chvíli bylo? Jo, já nevím, jestli to bude slyšet na té kameře. Jsou kroky, ale takový jako ne klasický živý kroky, ale víte, co myslím. Tak je tady něco slyšet z vrchu přímo nad náma. Ne, fakt nevím, co to je. Já doufám, že aspoň něco z toho bude slyšet, i když si to nemyslím, protože fakt je to docela blbě slyšet. Co z toho bude. To co bylo? David. Paní Kateřino, jste to ví, kdo nahoře dělá ty kroky, nebo je tady ještě někdo jiný s námi? Jestli jste to ví, zkuste prosím rozblikat nějaký z těch přístrojů. Můžete ještě jednou zablikat na ten přístroj, na kterém teďka držím svůj prst. Děkujeme, paní Kateřino. Hej. Samo vyplo. Tak to je.
seš to ty? Já komunikuji přes tebe, člověče. Já nekomunikuji přes kávu, já přes tebe. Děkujeme moc, že se s námi chcete povídat nebo takhle nějak spojit. Ty to svítí, vole. Jo. Kateřino, zhasni to. Kateřino, prosím tě, zhasni to. Zkus to zhasnout. Tady to bude hladový, kámo. Já vím, že je přede mnou. Tady. Mhm. Takhle. Mhm. Paní Kateřino, zhasněte prosím to modré světlo. Já mám na krku. Co? Šáhni sem. Ty pičo, tady. Ano. No, tady je led, úplně led. Tady. Slyšíš to? Uh-huh. Ty vole. Tady je takových 10 stupňů nižší teplota. Ano. Paní Kateřino, já vám moc děkuji. Můžete prosím pro mě to světýlko zhasnout, to modrý? To je masakr. Nechci se jít. Dívej. Máj na tom telefonu to nebude vidět, ale jde nám pár odpusy. Já tady schválně nemůžu svítit, protože fakt sedím přímo naproti oknu. Počkej, nesvít, to právě že ne. Zasni to. Teď, ale. Počkej, já mám červený světlo, to je druhé. Lepší. Paní Kateřino, zhasnete prosím to modré světlo? Mohl bych vás o to zdvořile požádat? Já ho zhasnu s dovolením za vás. A jestli ho budete chtít, tak si ho zase prosím rožněte, ano? Tak to je masakr lidí tady toto. Bez zvuku se to zapíná, červený to svítí a je tady zima jako... Jo, bylo tady nádherný teplo. Ano, bylo to, že jsme dvě trady? Ne. Jsem nešel odchlad zvenku. Co? Že zvenku jsem nešel odchlad. Tady ležel červený světýlko. Můžete prosím se ochladit tu teplotu? Pošlo, paní Kateřino, můžete prosím znovu ochladit tu teplotu? Mluvím všechny. Já teďka tady sedíme jenom u stolu, jenom jsem zapl teplotu, jestli něco se projeví nebo neprojeví. Jo, ta místní
postava z té legendy nebo z pověstí se jmenovala Kateřina, což nevím, jestli je náhoda, nebo už je to druhý jméno s tímhle. A přes chvilkou tady blikalo a tady nikdo nenatáčel, tak uvidíme, co to udělá, jestli budu teďka natáčet. Paní Kateřino, jestli se tady s náma dokážete opět ochladit tu teplotu, jak jste s ní hejbala předtím? Nebo zablikat na diody na tom druhém přístroji, co leží vedle. Děkujeme. Já to teďka zase vypnu a zkusím se na něco zeptat, ano? Jestli si s námi chcete povídat, abych to zapl ten přístroj, zablikejte ještě jednou, prosím. Jestli chcete, abych ten přístroj zapnul, zablikejte prosím ještě. Tak, jak jste blikala před chvílí. Možná nechce komunikovat akorát. Proto by ta teplota ji odpovídala. Že tady prochází, ale nekomunikuje, že? Vádíme vám tady. Pokud ano, zablikejte. Myslím, že ji nevadíme. Já nikdy neměl pocit, že bych tady vadil. Teď nevím, jestli to bude jako odpověď, že jsem řekl, že ji nevadíme. Ona možná odpovídala na to, co jsem řekl já. Že jsem myslel, že ji nevadíme. Zkusíme to ještě jednou, už se omlouváme. Za zmatečnost. Chcete, aby jsme tady byli s vámi? Jestli ano, zablikejte, prosím. Jestli nereaguje na dejval. Je to možné. Na její hlas, no. Že tady chodí často. Jo, no. Tak to zkus, no. Kateřino, jsi tady s náma? Myslím, že sedí vedle mě, mám takový vždycky pocit, že když si tady sednu, takže že ji cítím. Kateřino, sedíš teďka vedle mě? Mám zavřít to okno? Nevíš, vlastně ti měli tady hodit na štěty. Co to tu prdele je? Ten spirit box se takhle nikdy nechová, že by to jako na nás začalo vlastně nepřetržitě se svítit takový, že ne. Vždycky pípá třeba chvilku jako přerušovaně nebo takhle, že ne nikdy z nuly nastal. Já se s tím nikdy nesetkal. Jo, já nevím, já nevím, co to je. No, ale kačka je hrozně hodná. Já vám ho zkusím zapnout, kačko, paní kačko, pardon, Kateřino. Omlouvám se, paní Kateřino. Jestli nám něco chcete říct, máte teďka možnost do toho přístroje promluvit. Jo. Paní Kateřino, dokážete dokážete rozblikat ten levý přístroj? Teď na něho šahám prstem. Dokážete ho prosím rozblikat? Ano. Paní Kateřino, zablikejte nám prosím na ten levý přístroj, už se to jednou dokázala. Ne. Dobře, nebudu vás nutit.
Mluvíme opravdu s paní Kateřinou? Můžete nám říct prosím svoje jméno? Je zde přítomný někdo z těch, co tuto tvrz nebo hrad obývali? Já to zkusím předtím.